Nedá se nic dělat. Plán C. Jdeme na to. Jdeme na co? Na to, vedle, vy a já. Co to melete, Georgie? Vy a já, taková příležitost se nám třeba už nikdy nenaskytne. Jaká příležitost, tak k čemu? Aby jsme si to spolu šíleně vášnivě rozdali. Šíleně a vášnivě? Rozdali, paní Viljová! Georgie, no tak Georgie! Ano, přiléta mě doháníte k šílenství. Já nevěřím vlastním očím, Georgie. Dovedu si vaše pocity představit. Ano, tak Georgie. Jste tak nádherná, tak svůdná. Nebraňte se tomu, paní Viljová. Georgie, jak kdo se brání, Georgie. A co tak najednou? Celá ta léta jsem to Georgie. Sobě dusil a dusil. Jdeme na to.